Díky lidi, vítejte u dalšího videa, my jmenuji Marvex a dneska tu máme další epizodu z GTA 5, máme tady opět nějaký závod, jsem tady společně s Davykem, D-Tainem, Morim a Cukim, čau kluci. Ahoj. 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 A upřímně nevím, co nás na téhle mapě čeká. Vím, co je na těch dalších mapách, které dneska budeme hrát, ale nejsem si jistý, co je na téhle mapě. Já jdu vyhrát. Je to něco s peklem, jo? Je to nějaká pekelná mapa v GTAčku a jako vypadá dobře. To je ten demo, na co kouká furt D-Tain. Lucifer. Ano, mimochodem Lucifer, mega dobrý seriál, Mori, už jsi na to podíval? Doufám, že jsi dostal karmu, ty nedostal, proč jsi dostal karmu? Protože jsi umřel taky. Ale líbí se mi, jak tady všechno hoří, to je actually docela pěkný, to jo. Yes, yes. Jako pěkně zpracovaná mapa, která je actually zatím Resident Sleeper. Já bych jenom chtěl říct, že jsme se teď dohodli, že budeme slavit Silvestru Cukyho a můžeme ukázat, jak to vypadá v reálu, když něco hoří. Na poslední Silvestru mě hořila mikina. Já si myslím, že Silvestr neslavíme nakonec. Ne, slavíme. Silvestr je zrušený. No oni zopakují rok, chcete, víš co? To jako chcete oslavovat konec tohohle roku? Ano. Nechcete počkat třeba rok a doufat, že to příště bude lepší, že bude víc co slavit? Ne. Ne, my slavíme, že už ten rok je pryč, my neslavíme ten rok, ale to, že je ten rok, víš? True. To, co já bych chtěl řekneš, říct, že z prvního místa na třetí během jedné chyby. Já bych chtěl říct, že z prvního místa na třetí jaký během jedný chybí. Nahoře v té trubce, tak musíte do druhé trubky, která je 90 stupňů od té trubky, jo? To vím, nebo rovně, nahoru? Ne, nahoru. Ne, nahoru. A, dobrý, tak jsem i... Držte obu. To je pravda, Marve! Kde je poslední? Jo, já chápu. Au. Já jsem první? Ne, nejsi. Už jsem druhej. Tak jinak znova, kluci, já jsem první. Jinak kluci, no, viděli jste to, jak D-Tain končil tam tu mapu, co jsme hráli. Viděl jsem to. Yes. Hrdina. Já si myslím, že bychom tady měli jako říct, že smekáme klobouček D. Hej, jo, proč mi zase nefunguje zvuk TSK? Já nevím, ale já jsem udělal chybu. Já jsem ti teď dal poklonu. Já jsem řekl děkuju. Jo, aha, já jsem tě neslyšel, promiň, ty jsi takový nevýraznej. No, já jenom nekřičím, víš, pořád. Jo, takhle. Co tam děláš, Marve, vole? Máš kripling dál. Kámo, tam je nějaká satanová hvězda. Já už na ní letím. Já na ní taky letím. To. Hej, kluci, mně nefunguje zvuk, můžete zastavit na chvíli všichni? Dobrý, můžeme jet, boys. Let's go, my man, uhni. Let's go. Jsem se bojil, jak mi to nešlo. Mobil na pustek, to je pěkně nefér. Já si právě myslím, že je to... To je blb! Co to jako, já dobrý. To nedoletě a jedinej, kdo to teda má, tak to je dý! Počkej, fakt? No jistě, on to projel úplně bez ničeho. Lol. A ani nic nice. Neřekne, jakože no jo, blb. Jak říct tohle? Já jsem dělal na třetí pokus. Ale nepotřebuje flexit, jo? Já taky na po třetí, protože na po druhý, nevím, kdo tam stál, nechci tady osvětovat. Já jsem nestál, lidi. Já jsem couval, ty opice! Já bych chtěl říct, že tohle auto je hrozný. Teď jenom z té dvacítku, co máš? Mě jako špatný oproti té dvacítce. Já jsem tady nebyl, že jo? Je strašně pěkná. Marve, víš, co ještě pěkný? A je. No, pojď. O, děkuju. A tvojí fanoušci. Ten je milej dneska. O, děkuju. Čuky. Tak sem pojď. Ale já to viděl, vole. Já nevím, o čem to mluvíš, Mori. Víš, jak se tomu říká? Karma. Co tam je? Co tam je? Co tam je ucha? Nic, trubka. Je tam vod? S vesmírnou tematikou. Ale finish. A já nejsem poslední. Trapáku, noobe. Co se stalo? Jseš noob, my tady hrajeme s Dým, víš? Jsem profík, na rozdíl od tebe. My máme kamarády, víš, tady s Marvexy. Ne, já to mám vypočítaný, čo kámo, to je kalkul. Jo? Teď tam byla actually zábava, to mě bavilo, to bylo yes, hezký. A to tam bylo napsaný hard stunt a to jsem si šuml až ke konci. No, tak jsme prostě jenom moc dobrý. No, jo, jsme je pravda, že to GTAčko v poslední době hrajeme jako 24/7, tak jsme prostě dobří, no. Třeba já teďko. Marve, ty ještě jedeš? Až na Marvexy, no právě. No, Marve, ty to asi nedokončíš, kámo. Ne, jo, to máš. Jo, to tak tak. Hoši, jak to nic. Pohodě, jak nic, hoši, hele. Ale počkej, ty jsi nevybouchl? Ne. Proč by měl vybouchnout, halo? Špatná mapa. Špatná jo, mapa. Ale ne, to se počítá na jedno video, ne na jednu mapu. Ne, take it easy, mapa. Take it easy, ještě tady mám jednu mapu do tohle videa. Take it easy, Diviku, calm down, dobrý, take it easy, pohodička. Ale pravda, nevybuchl jsem, no. A vybuchl někdo z vás, aspoň? Ne.
To je nepřijatelné, špatný video. To je velice zvláštní podle mě hlavně. Já si nechápu, proč by měl někdo vybouchnout, poví mi to někdo. To je taková stará mytologie na mém YouTubeovém kanále, že při každý GTA mapě, nebo v každém GTA videu, aspoň jednou vybuchnu. No. OK, kluci, mám tady další mapu Air Germany Parkour 333. Možná k té předchozí mapě by bylo lepší, bychom vydali 666, ale to je asi jedno teďkom. A to je taková, pro ty z vás, jako je D, kdo neznáte Air Germany, tak je taková jednodušší taková parkour mapa. Jakože jsou tady jaký ty jednodušší prvky. OK. Jo, možná to nebude tak jednoduché, jak jsi si myslel. Parkour mapa? Jednoduše s autobusem projedem celou Air Germany mapu. Kdyby wallride autobusem jsem ještě nedělal. Já taky ne. Buď v klidu. Dobrý, Marve, moc ti to nešlo. Dobrý, doletím to. Mě říkaj, že jsem to minul, ten checkpoint. Ne, neschazuj mě. To nešlo uprzdit. Já přelím ten checkpoint a nemohl jsem se vrátit. Žluté dolarna vždyť. Brzděte. Jo, dobrý, v klidu. Dej mi ku brzdi. Ne o mě, vole, brzdama. Já jsem brzdil o tebe, no. Já bych chtěl říct, že jsem poslední, ty vole. Na motorce, že vždycky brzdí. Jestli zase chtěli ten checkpoint, tak budu na no konečně. Budu na tak. Pojď! Hej, já vím jako, že jako to má být jako stunt race, ale mě by zajímalo... Víš co, Marečku, jeď první, kam ale. Jedem a koho vezem. To jo, no, chudáci ty lidi. Myslíš, že důchodce. Ha, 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 tam byl. Všichni, kde jste mori? Kde se to tam vzalo? Já nevím. Voliči Zemana. Vole. A kam je Zem, ale? A nebo víš co, neříkej to? Mori, necovej! Mori, necovej! Hele, kde je tady to za mnou? Hele, koukej, já si myslím, že vás někdo schodí. A to ten, co jede za váma. Let's go. Škoda. Pojďte. Nesnažil se dým. Asi počkám u konce. Už mi řeknete, kam jedem. Dobrý. Jo! LOL. Vojnička, to se dobrá. Dobrá mapa, dlouho jsme nedělali žádný skill test s autobusem. True. To je pravda, a proč to neděláme s autobusem vždycky? Nikdy nedělal žádný skill test s autobusem. Ještě jsme ten týpek, co nám vždycky dělá ten den. Nic se 4K? Ne, jak nám vždycky dělá tebe. Jo, Smoger. Jo, Smoger, já jsem chtěl říct. Smoger, chceme skill test s autobusem. Asi vím, co jsi chtěl říct. No chtěl jsem říct tu zmrzlinu, že jo? No, chápu. Vidíte, v autobuse žlutý. Davíku, co tam děláš? Za chvíli okolo vás projdu a vyzbírám si od vás odpadky. Prosím, vraťte sluchátka do prvního obalu. Hojde! Jau! Tady! Ne! Jo, co tam děláte? Já nevím, co tady všichni dělají, jako by se nějaký... U mě tady staknul ten blbec, ne! Mě to nejede. Co děláte? Co se děje, hele? Ne, Mori! Kde Divík? Mám checkpoint, dobrý. I see. Hele, pojď, já se rysknu. Čau, Mori. Já jsem RegioJet. Let's go, my man. Já vůbec... A dost! A Divík řídí jak ikon, vole. Ne, já jsem to... Já jsem idiot. Dobrý, nespadl jsem stejně, teda nespadl. Držím mu. Žlutej dolar navždy. Hej, nejvíku, já bych ti jenom rád řekl, že jestli to měla být narážka na mě, tak tě furt ještě můžu. Ne, já jsem jako bych chtěl říct, že aspoň než se jedinej to tak spadl. Počkej, já ti unu! Ale tak jeď! Dobrý! Nenabůral jsem mě, ne? Nabůral jsem do tebe. Aha, jak jsi viděl, že ne? Pojď, ty, já počkám na tebe. Hej, ten zpívající mužíček mě pak štve. Mori, jsem zhradý, jak toho se udělat. Jo, já jedu. Jsi strašně provokatér, víc. A normálně, tady u konce to driftí doleva, ať vyskočí, on ti to vezme ten checkpoint. Ale jako, není jak, no. Teď, no, já jsem chci. Vzalo ti to? Hej, já myslím, že máme ponorky místo autobusů, kluci, teďkom. Ale Tady budeme kamarádi asi, že? Asi jo. Jo, tady to chce. Ne, teď je to pohoda, já nevím, co děláte. Hej, Davíku, že si oni vůbec neuvědomujou, že to prostě nemá být o tryhardění, ale o tom přátelství, ne, které se vytvoří. Ne, já to nevědu. Teď my se teďkom kamarádíme. Dívej na ně, kde jsou. Když ne, to je znovu to stejný. Počkej, to mám jak udělat toto? No tak to ne, počkat. Jo! Mám to! Jak jsem počkej, Mori, dobrý, mám to, kluci, dobrý, pojď, mám to.
Odletěla jak vole. Dý, ale víš, na co jsi teď nespomněl, že já pomůžu tobě. Ne, nepomůžeš mi. Já jenom čuju, zase v pohodě. Ne, jsem v pohodě. Jo, já ti pomůžu, ne, tady jsem... ukonce hlavně. Přátelství je důležité. Přátelství je... Tam, no, přesně. Kámo, co tady je, vole, za tlustěka. Co tady, kámo, co tady děje? Co to je tady to? Ježi. Tady děláte na autobus. Co tady děláte na autobus? Jaký bugle asi, že, hoši? Hoši, do jedné díry se vám nenarvete, to si myslím, že už... Počkej, na detaina. Hoši, co se děje? Prosím, uvolněte prostor. Chápeš, že oni jsou hned za mnou, Marve? Nejsou. My tady děláme blbosti. Já mám plný autobus lidí na že přijedem do Chorvatska až pozdě a ještě nevracuji a jak pod víš, šálky. Že jedem do Chorvatska? Počát kamarádské strknutí? Tak jedem do Itálie. Davíku, kamarádský urbu hlavu asi. Já jsem taky kamarádský strknul, neboj. Ty strkneš mi kamarádský? Já jsem kamarádský blikající. Můžete mi někdo strknout, kamarádský? Dobrý, to jsem fakt nechtěl. Ulvátí! Dámo, já si nechci ti ublížit. Ne, počkej, to tam stojí, jo, dobrý. Já bych chtěl říct, že on vás chodí. Ne, tak schazoval jenom mě, okej. Já jsem řekl, že počkáš na dítej na cuky. Ne! Uhněte, jedu. Čau, Davíku. Hodně štěstí. Ty vole, měli slevy zrovna. Víš, že já už jsem checkpoint, Marve, že už a je to a tímto se dítej ujímá ve... Kdo tam je ještě přede mnou? Ne, já už jsem tam! A dost! Jak obmory za sebou. Já jsem ale nechtěl, Davy. Já už si nevěřím. Kámo, co tu je? Bylo right. Počkej, dý, zvedni to! Dý, zvedni to! Dý, škoda, děkuji, Marve, dobrá spolupráce. Pohodě, jsme to zvládli, dobrý, já jsem se hrozně bál o svůj život tady. O š**, teď jsem to já ti šťouchnu. Jeď! Ne. Trochu jsme to tam zapíchli, no. Jak 87 cestujících je mrtvo. Tak bychom začít zatáčet hrozně brzo. Počkej, tady. Prosím! Kde tady u nás cuky? Já si myslím, že jsme spadli všichni. Ty brďo, zajímavá redukce cuky. Víš, co to bylo? Já jsem se bugnul. Mně se bugla klávesnice. Kam, jak to mám udělat? Já nevím už. Já zkouším otestovat ponor autobusu. A kolik lidí přežije, když se v něm utopíš sám. Hej, proč to je ponorka a ne ponorbus? Hej, musíte hrozně pomalu. Když to uděláte hrozně pomalu, tak to jde. No já jsem teď jel hrozně pomalu, ale hrozně rychle do mě narazil D. Jo, tomu naprosto rozumím. Kamarádství. Kamo, cuky! Ale ty vole, ne! Cuky, cukaj, dám! Musíte hrozně pomalu, dobrý. Hele, se u cuků zeřetí. Aha! Problémovej. Ne, to vy jste problémový, já jsem úplně v pohodě. Oši, to je úplně jednoduchá mapa. Já tady vezmu... Tak kámo, když jsi prostě, kámo, povalej! Ale tak já vyměřuju, ne? Ježíš, nevyměřuju a jeď! No, teď jedu. Já taky nevím, že to bezbytečný. Hlavně, že ty jsi to vyměřil. A jo, už mám ponorbus. Oši, jedem, no, ale co to je? Co se tam flákáte vzadu? Já to držím tak. Dobrý. To bylo schválně! Ne, to byla chyba, sorry. Já jsem to viděl, jak jsi to stočil. Čau, cuky! Já jsem se musel respawnout. Já jsem si říkal, co tam děláš. Respawn. Mori, a proč jsi musel respawn? Aha, už asi vím. Že ty jsi tady jel plný kotel. Ne, já jsem jel právě moc pomalu, cuky. Určitě 5 hvězdiček na rozdíl od tvých. Který už vlastně nebudou ani moc dělat hvězdičky, protože co? Utonuli. Aha, koukej, kde borec? No? Ne, já to budu muset udělat ještě jednou. Já jsem podle mě nejlepší. nejsem borec. Ne, jsi borec. Koukám na tebe, dobře, ty jsi borec. Ty varo, cuky, myslím si, Bole. Že jestli ti nevíde jakoby práce, ne, tak můžeš dělat autobusáka. Já si ale myslím, že já tady... Moment, volá pizza. Marve, strž do mě. Dík, brácho, dík. Není zač. Ještě, že mám tady Marvexe, který mě zachrání. Vy bydlíte spolu, že vám obom volá pizza na raz? Ale třeba, jak ti může volat pizza? Počkej, zamysli se nad tím, jak ti ta pizza z té krabice může zavolat. A jo, já jsem no ona má salám, ne? A ten salám mačká telefon. Hej kámo, já jsem dostal donate 10 000 a odpálilo mě to do vody. Aha.
A nechci ten člověk s těma 10 000 mají za mnou? Imaginárně lidi nechodí za jinýma. Někdy taky může poslat imaginární donate. co tady děláš? Já se tady mazím s balónama. Mori, právě co dostal. Ježíš dík! Ty no tak teď si koupím kur... krtka. Dík, Marve, dík. Není záž, hele, já rád pomáhám lidem v nouzi. Počkej, co tam dělá ten boost? Vostudu. Ty cuky, asi nej pro sebe. Minule jsme dělali vostudu oba, jako co si budeme. Už jsem to zase přelít, ale... Hej, tohle je docela ne, těžký, ale. Ale. No je. Počkej, a jak to mám projet, jakoby? Brzdě rovnou. Co se dělí? Počkej, jo, cuky, mě to zvládnou. Problémy. Ne, jakoby, to je jedno, já jsem dostal dalších 10 000. Jo, takhle, aha. To už je 20, vole. Kámo, to neubrzdíš, to budeš muset vycouvat. Jo, ubrzdil jsem to. No ale o mě si brzdil celou cestu, ty vlčky. Já jsem ubrzdil a to jsem o nikoho nebrzdil. Tady je boost. Jo, aha, už to asi chápu. Nějaký chuligán mi vzadu. Jak jsi to vytočil, Diviku? No, musíš strašně pomaličku. Ale teď to tady nevyjedu asi. No proto jedu po zádu, to podle mě půjde. Ne, dobrý, vyjedeš tady popředu, ale vypadá to, že pomalu nevyjedeš, no. Jestli se tady staknu, tak mě... Oh, sorry. Dík. Ne, v pohodě. Ne. Chtěl bych říct kluci, že jste tak utíkali dopředu a předal jsem vás. Au. No to bouchnul. Hej, bylo nastražený, ale nebouchl jsem, já jsem silný chlap. Marve, ne, že mě schodíš. Ne, že ty schodíš mě? Nějaký drére, cuky. To víš, já jedu z většího oblouku. Mám to. Jo, za náma. Kde jdi? Do it. Ne, já jsem problémový. Nevyjedu. Let's go! Pak čom. Lol, nice, gratulujem Divíku k prvnímu místu. Taky jsem tam zůstal vyset, Mori. Hele, poradím ti, couvni si a dej si mezerní. Já jsem to viděl. To už podle mě jdu do finiše. Jo, ukáž a budu koukat na dí... Nebudu se smát. Podle mě jdu do finiše. Přestaň! Počkej, tak si mu, hele, počkej, Devíku, tak si mu nebudem smát oba, jo? Tak se mu ale nesmíjte. Tady pomalu hlavně, pomalu. Mori, 20 sekund. On už to chápe. Držbu. No, držek. Co to je? Tady pomalu. Počkej, tohle chci ale vidět, já to nebudu dojíždět. Vy jste škodolíbí. Ne, aha, vy jste to dojeli, ježišmarja, cuky. Cuky to dojel, no. Ach jo. Já jsem to ale říkal, kdyby si mě poslouchal, Mori. Já jsem byl budlej zrovna. Škodolíbí. Vy si ze mě furt jenom děláte srandu. My se ti velice a zdvořile omlouváme, pane D. No teď na to nemám co říct. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní ďábelská mapa v GTAčku byla, jsem ředitel z Air Germany s autobusama. Doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se někdy příště a zatím, ahoj! Ahoj! Čau!